bubnovali, někteří se to teprve učili, teprve byli seznámeni s tím bubnováním. Vlastně byly tady i takové slaviky z těch orientálních oblastí, které jsme nikdy ještě neslyšeli, takže nás hodně zaujali. Bylo to takové zajímavé. Večer jsme hráli hry, které se také týkaly toho afrického, v tom africkém duchu. Včera jsme se učili bubnovat. Velmi se mi to líbilo, jak jsme mohli vás pozorovat, jak na to hrajete, jak jsme si mohli vyzkoušet to bubnování. A také se mi velmi líbilo s tím, jak jsme mohli říkat ty slabiky různé. Taky jsme se včera rytmy učili na, a taky nám paní zahrála na africké bubny a indiánské. A ještě jenom ukázala další bubnu. Hráli hry, měli jsme, bylo to také s bubnováním, tančilo se vlastně na tu hudbu, bylo to taky zajímavé, protože jsme většinou, když tady byly diskotéky, tak je to úplně jiný, je to odlišná hudba, než prostě když někdo zpívá, prostě je to takové rytmické, že si ty rytmy může člověk i sám vytvořit nějakým způsobem. Bylo to velice zábavné.